Ahoj, já jsem Maki. Já jsem Honza. Čau, já jsem v Fundě ještě. Takže to střihnem. Jelikož budou ty velikonoce. Vajíčko! Takže nám zase spadlo už druhý vajíčko. Jedno při přípravě a jedno při videu. Teď ho uklidní Honza místo mě. Dobré, teď jak už budou ty velikonoce, tak se uvaříme. Ne, nevím, jestli to je přímo velikonoční, ale budou to jakože vajíčka a ne se slaninou, ale s šunkou. A hned vám ukážu, co v tom budete potřebovat. Takže jednu skleničku na oddělení bílku od žloutku. To už je. 2 vajíčka. Jednu krutí šunku pro děti. Pánev a olej. Jedno se slunečně něco jiného. Takže lidi, teď jako aby jsme nezačali, se jsme pánev a teď dáme olej. Nevím, kolik zhruba. Já dítě jí řeknu. To stačí. A teď tam roz... A teď? Ne, rozmaž to. Jakoby takhle. Teď A rozděláme to takhle. Tak, po celý tý. A Tak, zapneme trošičku ohně. To vám ať vám to udělají rodiče. Tak. A olej už potřebovat nebude. Takže si oddělíme žloutky od bílku. Rádi udělají rodiče. Taky určitě rádi udělají rodiče. Markéte to. A umýt si ruce. A teď druhý vajíčko. Na ukázka, jak to dělat nemá. A vyberte si nějaké koření, které k tomu chcete vy, záleží na vás. Takže my jsme si třeba vybrali tady to, a vy si taky koření, jaký chcete vy. Že tam dáme tedy žloutky a bílky tam dáme. A teď tam nalijeme žloutky. Teď tam naliju, ještě ne. A teď je čas na tu krutí šunku pro děti a počkáme, až to rozdělat. Hodíte pár plátků. Na to? A to stačí asi takhle. A teď tam dáme tedy ty žloutky. A trošku přidám pomínku, čekej. Dobrý, že se tam dej. Bereme lžičku. A rozhodně budete potřebovat ten Pepsi, tam teď já dám. Tak jo, mě to vypadá trošku hnusně, ale nebojte, bude to dobrý. Teď bude Pepsi. A nedělejte ho tam za stolek, jako stačí málo. Tak to se trošku zapísta. To mi toto. Teď tam nasypu svoji pizzu. Trošku toho koře. A teď marketiny kebabový. Koření. Ale teď to tam přepískli s tím kořením. Maličko jenom. Tak. Okay, maličko kebabovýho ještě, protože kebab není zase tak špatné. To mi jenom stačí, já si tak pobudu svoje jídlo. Tak. Takovouhle krásnou potravinu. Vypadá to ošklivě, ale až to bude na talíře, bude to vypadat líp. Nebo ne, úplně, ale to snadný. A hodně tam umývejte studenou vodou. Tak, a přidáme možná ještě kečup. Tak já tady to jdu ochutnat a řeknu, jak to chutná. A pak porovnání s kečupem. No, to je strašně dobrý. Já to ochutnám taky. Povedlo se to. Povedlo. Ale přidáme kečup. Slámy hezky propečený, je fakt dobrý. Kečup asi došel. Kečup asi došel. No, říkám, že s tím kořenem je to fakt dobrý. Prostě zkuste taky někdy takhle. Zkuste taky. Tak já podám to s tím kečupem. Nom. Super, s tím kečupem. Tak to bylo všechno tady z toho dnešního Já to s tím. Jo? Mějte se skvěle a ahoj. Ahoj.